Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude spíš jenom takový kecací videjku slaž informativní videjko a dneska se podíváme na uh, defendery. Podíváme se na defendery. podíváme se na úplně novýho defendera, což je tadyhle ten Defender IMX uh, Defender nebo 1390 Defender říkajte se tomu jak chcete, je to prostě zmodifikovaná verze 1390 -ky. a taky se podíváme na na obchod, kde se nám objevili všichni tři dosávaní Defendři zatím, to znamená IS3 Defender, 28 Defender a uh, Cent Defender, neboli Defender Mark 1. Uh, na T28 Defendera a IS3 Defendera už videa najdete, teďka vám vrhu vyskáčou karty, takže se můžete podívat, uh, pokud jste ještě neviděli. Na uh, Cent Defendera čekejte video zítra, takže na to se určitě můžete těšit. A dneska si tak nějak v rychlosti řekneme, jestli se vyplatí tady ty bundly kupovat, jestli se vyplatí kupovat bedny na AMX Defendra, který právě dneska zamířil do obchodu a uvidíme, uvidíme jestli, jestli nám z toho výjde nějaký závěr, jestli se vůbec nějaký Defender vyplatí. Takže, Uh, začneme nejdřív teda tou 1390 Defenderem, je to úplně nový tank, uh, bohužel je teda v bednách, což je docela unlucky, 5% šance na drop, což je takový průměr. Uh, já jsem zkoušel dvě bedny, zkoušel jsem dvě bedny, ale nepadla mi a víc beden zkoušet nebudu, za stolik ten tank nechci, takže bohužel vám nebudu moc, moc ukázat gameplay s tím letím tankem. Ale je to jenom otázkou času, než, než ten tank půjde získat za goldy, takže potom rozhodně budete moc čekat video. Uh, z, každý, z každý bedny vám dropnou tady odměny různý jsou na ně různý procenta a dropne vám zaručeně jeden šarm uh, za 25 šarmů myslím, máte garantovaný tank to znamená, že za 25 otevřených beden máte garantovaný tank, což je v přepoštu třeba přes tisíce korun uh, dopředu si řekneme, za tu cenu se ten tank nevyplatí, dle mýho názoru je to, je to v podstatě lepší 1390 uh, je to velmi pohyblivý má to zajímavý zásobník, má to zásobník po čtyřech ranách, 160 alfa, krátký reload, 13,7 v základu, to znamená, že to půjde ještě snížit, typu tak na 12,5, něco takového 13, krátký interklip 1,6, to děl má, pěk, má pěknou penetraci na ap 205, 258 potom na CRku, 40 na H, Uh, přesnost je taková, jakože nic moc, aim time je docela, docela bídnej, to znamená, že to je rozhodně tank na bližší vzdálenosti, 6 stupňů deprese, 10 stupňů elevace, to taky nejsou úplně zázrační hodnoty, můžete mít problém uh, na různém terénu sklopit nebo, nebo, zvednout dělo, že na to je určitě potřeba si dávat pozor. V oproti klasický 1390, uh, tak za vypadá trošku jinak, je trošku širší, Uh, ale největší rozdíl je, že má le lepší armor, což je docela takový, mm, nevím, uh, ne. no potom se na ten armor podíváme, máte 70mm na věži místo 40, máte 50mm ze zepředu, místo 40 máte i silnější boky, takže ty hečka do vás nepůjdou tak snadno, takže uh, to není rozhodně jako úplně, úplně nejlepší, uh, potom já se tady jenom otevřu blitz hangar, ať se můžeme... Si pak můžeme podívat na tu třináctku, na tu třináctku Defender, na jeho armor. Tak, tady je teda armor 13, 13 Defendera. Vidíte, že ten, že profil toho tanku je velmi malý. A ta věž má 70 mm tadyhle, nebo v té hře to píšou, ok, tady je 70 mm, jinak tady je, tady je 50, ale vidíte, že to je pod nějakým úhlem, to znamená, že, že vy když budete píkovat, nebo nějak vás nepřítel trefí pod nějakým úhlem, tak ta věž, uh, podle mě, bude schopná něco málo bouncnout. když třeba po výstřelu zvednete dělo, tím pádem zvednete věž, tím pádem tady zvětšíte úhel, tak to může trochu bouncovat. Uh, ten vrchní plát má taky zajímavý úhly, uh, když se budete nějak úhlovat nějaký tanky bez penetrace, sedmičkový metka uh, vás asi budou moc obamcovat. Ty boky jsou, ty boky jsou docela silný. Vidíte, že když se podíváte takhle, tak na takovýhle lehký sideskrip tady máte přes 100 mm, což je rozhodně uh, ranec. Máte tady Space Armor, takže hečka do tohohle tanku nebudou úplně žádná sláva. Tady vzadu je taky space, takže minimálně je velká výhoda oproti normální 1390C. Nebudete dostávat takovou takovou bídu hečkama. Uh, to dělo, jak už jsem říkal, je docela, docela zajímavý, je to hodně podobný jako má Centurion Defender, v porovnání s Centurion Defenderem je Centurion Defender rozhodně lepší, rozhodně lepší volba, máte taky velmi dobrý, ne lepší, zajímavější dělo, máte armor, máte pohyblivost, tenhle ten tank si myslím, jako je to zajímavý drandítko, Až někdy půjde dát se, hnat se za goldy, tak se určitě koupím, ale za ty bedny, a to doporučuji i vám, za ty bedny se dle mýho skromního názoru nevyplatí uh, takže tak, to by bylo teda rychlé pokecání tady uh, k 13 uh, k 13 defender uh, pak ještě tady, ještě ry rychle odběhnu k těm balíčkům, nebo jinak ještě k těm bednám uh, v shopu, v shopu máte balíček uh, na 3 bedny za 200 pade, na 2 bedny za 129 Ty ten balíček na ty dvě bedny už jsem koupil a pak tady máte klasicky uh, balíček uh, 1 bedna za 129 a 10 beden za skoro 13 a jak říkám, potřebujete otevřít 25 beden, abyste ten mag měl zaručený, pokud vám samozřejmě nepadne. A což je docela hodně peněz, jako pokud ten tak fakt chcete, tak, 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 vás to vyjde docela, docela masno. Co se týče tady těchto balíčků, ještě opakuju, na 28 Defendera a i 3 už video mám, takže se může podívat, když tak se vrátit, vyžila vám tam ta karta. Takže nebudu tady úplně rozebírat nějak charakteristiky, detaily, playstyle těch tanků, k tomu všemu najdete separátní video, spíš se jenom řekneme, jestli se vůbec jako vyplatí utrácet ty goldy za to. 7,5 tisíce goldů za IS3 a 28. Um, takhle, já, jsem, já si myslím, že ani jeden z těch, těch tanků není nějak jako úplně extra dobrý. Oba ty tanky mají zásobník, nebo takový pseudozásobník. Máte obrovitánský uh, reload mezi nábojema u IS3 to je 7,5 vteřiny a u 28 Defender, já teďka nechci kecat, já se radši podívám. To je 6,7 a tady to je teda 7,5. Takže váš zásobník v podstatě není zásobník. Jako jo, máte to o něco rychleji, než kdybyste s tím stejným tankem, uh, protože to je to samozřejmě derivák, derivát uh, Tech Tree tanku. Nabíte rychleji, než s tím normálním Tech tankem single shot. Ale Každá misnutá rána, každá neprobitá rána vás extrémně bolí, protože uh, pak vám chybí ten damage output. Pokud uh, nejste opravdu nadšenec a ty tanky se vám prostě jenom líbí, uh, nutno podotknout, že jsou animovaný, mají animovaný motory. Uh, čím rychleji cídete tím, tím víc tím blikají září motory, uh, mají takový zajímavý zvuk, zní to jako když uh, prostě sekáte <laughs> trávník se kačkou, tak nějak. A pokud, nebo tak, pokud opravdu nejste, nejste fanoušek a nadšenec, tak uh, bych tady ty dva tanky nekupoval. Což začíná být zajímavý, tak je tady ten balíček, uh, když je Centurion Mark 1, teda Defender Mark 1 nebo Cent Defender, je jedno z nejlepších uh, osmičkových prémiových medek, dle mýho názoru. Jak jsem říkal, uh, zítra můžete čekat video na Cent Defendera uh, ze série pořadu nejlepší prémiáky, uh, až takhle dobré, dobrý, tenhle ten tank je, si myslím, a zaslouží si separátní vedou v této uh, v sérii. Tenhle tank se určitě vyplatí. Uh, máte pohyblivý metku, který má fakt velmi dobrý dělo. Máte dobrou peně, takže jste schopný negoldit, uh, vyděláváte rance. Máte nesmyslný armor na věži. Uh, Pobavíme se o tom tanku zítra. E, ta věž je opravdu víceméně neprůstřelná pro, pro nižší týry. Protože jediný weakspot je tady ta kopulka, případně je tady ta oblast e, nad tím mantletem, která je ale taky skoro, skoro neprobitelná. To dílo je velmi dobrý, takže e, Cent Defender rozhodně můžu doporučit. A pak je tady hromadný balíček, kde jsou všechny tři ty tanky za 20 000 goldů plus k tomu jsou všechny, všechny vybavený, plus k tomu máte pětinásobky, plus k tomu máte pět beden na právě IMX Defendra. Uh, tenhle ten bundle je jenom jako asi pro fajnšmekry, pokud máte volných 20 tisíc goldů a opravdu vysloveně nevíte, co s nima, tak asi to můžete koupit, uh, koupíte si tři osmičkové prémiáky, dva z nich jsou hratelný, jeden je fakt extrémně dobrý a uh, ještě si koupíte pět beden. A třeba vám padne čtvrtý osmičkový prémiák. Takže je to asi dost na vás, co fakt rozhodně doporučuji popřemýšlet, tak doporučuji popřemýšlet tady nad Cen Defenderem. V zítřejším videu si vysvětlíme, proč, proč je tak strašně dobrý. Tak jo, dneska teda nebude žádný gameplay v tomhletom videjku. Rád bych vám ukázal tu třináctku, ale bohužel, ten tank nemám a nechci tady úplně ukazovat cizí, cizí replaye. Toho toho se radši počkáme. Uh, určitě o ten tank, až bude normálně k dispozici za goldy nebo za peníze, nikoli v bednách, tak uh, o video na něj, případně o stream, při třeba stovkovací, nepřijdete. Tak jo, uh, napište mi do komentářů, co si myslíte o Defenderech, napište mi do komentářů, co si myslíte o bedničkách na 13 Defendera, případně, případně, uh, co si celkově myslíte o těch 1390 Defender a. Uh, Jo, ok, to by bylo všechno tady z tohle videa. Pokud se vám video líbilo, rozhodně tam hodíte palec nahoru. Nezapomeňte odebírat tady ten kanál, už se blížíme 6 tisícům, tak ať to tam máme co nejdřív. V popisu videa naleznete odkaz na náš komunitní Discord, který se nám krásně, obrovsky rozrůstá, za což moc děkuju. A taky můj Instagram, kam doporučuji dát follow, ať vám nic neunikne. Chtěl bych ještě závěrem poděkovat moc krát všem členům, kteří podporují tady ten kanál. Děkuji, guys, za obrovskou podporu. Kdybyste i vy nečlenové chtěli podpořit tenhle ten kanál a moji tvorbu a odemknout si zajímavý bonusy tady na kanále, hlavně teda opravdu hodně záznamů streamu, můžete tak učinit, navštívit uh, opět popis videa, hnedka první odkaz, rozkliknete, dozvíte se o členství, nebo si podívejte na video o členství. Tak jo, to je pro mě ode mě všechno. Pro vás ode mě všechno. Mějte se moc pěkně a u zítřejšího videa na Cendefendra a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.